ceny v tom popisu. To znamená, zde se připravuje nová průmyslová zóna, tak abychom se rozšiřovali dál. Jasně, ale ta INA bude tady. Ta INA bude tady v tom trošku. V tom. Teď upínají, že jo, takže teď vlastně to je jako budou kolem toho, že jako můžou tady. Ať se dílo daří. Did that. To je pravda.
a odsud jako takhle zapředu a nelítat nad tím. Byl kamion, bylo by to hezký. A teď by byl největší fór ještě, kdyby... Jo, jo, už někdo ale řekl. Na tu průmyslovou zónu robíte. To by šlo. Tak si bychom to dělali pro malý to je jako nějaký velký předtím skladovat. A my tam to nemáme.